A také jsem tu s vámi já, Zdravím, Petr zdravím. Vichnar. Tentokrát nás čeká utkání mezi New Yorkem Rangers A Philadelphia Flyers. Tak. Někdy nestačí jen Jdeme tvrdě podívat na pracovat, hru. musíš pracovat i chytře. Přesně tak, tihle Tak už hráči tady dnes nechám stojí mluvit. proti vyváženému týmu, který má dva. schopné hráče na všech postech. Trolíny. Bude muset hrát velmi soustředěně celý zápas. Kde jsem já, jasně. Hrdin. Připravují se na vazování. Jdeme pařit. Mluvám se za menší lagy, ale tak. A tohle je To je Scott jedno. Gomez. Posílá dělovku. To je špatný. Byron si nechal puk pro sebe. Co tam děláš? A máme tu To hazování. je taky jako pěkný marketer, jako teda fakt. Philadelphia vyhrává další Pojď, tady vazování. sám. Tady jsem. Díváme se na Vejda Kena a máme tu offside. Sudí dává signál pro vazování. Rája. Hartnell posílá dělovou ránu. No, to je dělovka. Hartnell. To je dělovka jako svině. Zachytává střelu. Hartnell tvrdě Ne, střílí. ježiš, proč si to Lundqvist podržel pál? puk. Taky. To je taky Bude za chvíli ve loza. hře. Tady vám poradím, teď z gole, když se Cílí. hází útoční goly, tak je dobrý Ponen. načkat vypalování, Lundqvist si nechal puk pro sebe. protože se vám to Bude se prostě vhazovat. povede vystřelit a dát gol, takže Cílí. Lundqvist je krásně to vykryl docela střelu. dobrý. Hráči takový zaujali dobrý- pozice a jsou připraveni na Dobrý boj. Dobrý, Celý puk. je dobrá Lundqvist věc, zabránil jak dát gólu. gól. Brankář drží puk moc dlouho. Jsme připraveni na vazování. Jsme připraveni na vyhazování. Philadelphia vyhrává další vazování. Neprošlo to, zblokovaná střela. Vrací se za svou branku. Sledujeme Maru, který se dnes Maru? stále Maru? nedostal k Maru? tomu, aby vypálil na branku. Shanahan nahodil puk do pásma. Tyjo, Za ten je brankou. dobrý. Ten je tak dobrý. Cílí puk na bránu. Hartnell. Další střela. Lundqvist odrazil puk pryč. Redden snaží se projet kolem branky. Ježíš, ty jsi dobrý teda. Lundqvist drží puk příliš dlouho. Se opět začíná. Tady ty gole se mi nejlíp dávají gól. Pálí na bránu. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Rozhodčí je připraven hodit puk. To dáme, Philadelphia. Philadelphia vyhrává další vazování. Na puk se vrhá Gomeze. Shanahan nahodil puk do pásma. Tady. No, Scotte. No ty jsi to teda vymyslel. Hartnell má kotouč. No ty- Rozhodčí ponechává výhodu. Rychle pálí. Redden dostává trest za nedovolené bránění. To je frajer. Pokud některému protihráči při hře nestačíš, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. No ještě buď na stranu. Tým Philadelphia si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyrovnat tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Ve středním pásmu. Povedlo se vyšťouknout puk. Gomez Tak, pálí z voje. Lundqvist podržel puk. pojď. Připravují Dáme se na ještě- vazování. Máme přesilovku, takže bychom mohli dát teda, jak jsem vám říkal, z týhle. Celý puk. Gola. Lundqvist zabránil gólu. Tým New York Rangers v akci. To říká jako bacha, jako New York Rangers. New York Rangers. Neslund skvělý zásah do kombinace. Mara vyhazuje puk pryč z pásma. Arak. Tým Philadelphia Arak, je u puku. Na ganě. Tady. Neslund vyhazuje puk ven.